mikrotransakce. Hra jako služba, denní a měsíční výzvy. Sprostá slova děsící nejednoho hráče. V poslední době třeba fanoušky Avengers. Proto buďte v klidu. Outriders nic ze zmíněného nemají a i to je nakonec jeden z důvodů, proč jsme si je rychle zamilovali. Co naopak mají, je ten nejbéčkovější příběh, jaký si ve hře dokážete představit. Přehrávající postavy s drsňáckým výrazem a slovní zásobou. Zvraty plné otázek a žádné odpovědi na ně. A nebo postavy tvářící se šíleně důležitě, načež je za 5 minut nemilosrdně rozdrtí kafemlejnek. No, vlastně nás to vůbec od tvůrců béčkového Bulletstormu ani nepřekvapuje. A great new altered fights at our side. Together. Stručně jde o to, že Země umírá a lidé se vydávají hledat novou planetu. Nadějně se jeví planeta Inok, která ale brzy odhalí svá nebezpečí. Lidstvo netuší, proti čemu stojí, a tak podle svých zvyklostí raději začne válčit mezi sebou. My jako elitní žoldák Outrider získáme díky zdejším anomálím superschopnosti a vlétneme po 30letém spánku v kryokomoře na bojiště jako Superman. Co následuje, můžete sledovat nebo přeskakovat, protože neznalost příběhu vás neochudí o to podstatné, tedy o hratelnost. Střílení a metání schopností tu totiž funguje na výbornou. Je zábavné a svou koncepcí nutí hráče vrhat se střemhlav do boje. Arény mohou na první pohled působit tak, že motivují ke střelbě z krytu. Ale to je omyl. Kryty jsou tu spíš pro vaše nepřátele. Hra vás naopak tlačí k aktivitě a jakmile začnete hrát pasivně, nebudete mít zdraví. I to se totiž doplňuje tím, že střílíte nepřátele. Všechny 4 třídy postav jsou unikátní a každá si najde své příznivce. Snad jen tankově založený devastátor působí, že nedokáže rozdat tolik zranění, ale i tak je s ním velká zábava. Takový trickster je se svými teleporty a schopností zpomalit čas splněným snem všech fanoušků brokovnic. Pyromancer i Technomancer nezůstávají pozadu a všichni dohromady nabízí nespočet kombinací schopností a vybavení. Experimentům pomáhá i to, že vás hra nijak neomezuje a v případě potřeby můžete změnit svůj build. Craftingový a modovací systém je povedený. V jádru se jedná o looter shooter, takže je hlavním motorem homba za lepším vybavením. Všechno podporuje dobrý systém obtížnosti, založený na 15 stupních. Když chcete, výzvu si zvednete. A když se pro změnu nedaří a chcete si jen posunout dál, zase ji snížíte. Po dohrání kampaně se jedná o klíčový prvek posunu za lepším vybavením v režimu expedicí, které už na 10. až 15. stupeň notně prověří vaše buildy. Podstatné je, že hra nemá žádný kompetitivní multiplayer, takže je jí úplně jedno, že si vytvoříte naprosto supersilného boha a krájíte největší výzvy jak po másle. Je to skvělý pocit a hra nám vydrží rozhodně déle, než jsme si mysleli. Vytýkat hře můžeme vlastně jenom problematický start. Servery první dny na nás padaly opravdu hodně, ale vývojáři se neschovávali a mákli. Teď už servery šlapou a je pro změnu potřeba vychytat nějaké ty pády hry, zejména v koupu a v crossplay. Jinak se jedná o výtečnou a nádherně vypadající hru. Zjevně vás nechce ždímat celé roky, ale vystačí si s 25-hodinovou kampaní a několika desítkami hodin navíc v grindovacím endgameu. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.